Je 8 hodin a já jsem přišel teď do práce, teď sedím zatím v garáži a no, byla výluka metra, musel jsem jet složitě, no a ještě ani nevím, co budu jezdit, ale cítím se takovej vyčerpanej a úplně nevím, co se teď děje v mý hlavě a popsal bych to jako takovou prostě prázdnou bílou místnost nebo prázdnou garáž, i když ta naše garáž není vůbec prázdná. Teď tady lidi všichni přicházejí a startujou auta a vyjíždějí. Takže to je prostě absolutní vrchol. 10 hodin a 10 hodin je pořád centrum, pořád se nic tak jako zásadního neděje, jenom mě napadlo vlastně, že pořád se vlastně někdo ohlíží tady na mě a vlastně já vlastně vidím, já hrozně za tu směnu vidím strašně moc tváří, strašně moc výrazů a strašně moc lidí, kteří se nějak tváří. Někteří se tváří jako naštvaně, některý zmateně a některý vylekaně, že jedu. Je to takový domíchaný. No ale jinak je to prostě jízda autem. Je to podivný, no. Poslouchám podcast o Milošovi Formanovi a co velkého udělal. A je to vlastně na jednu stranu strašně hezký, ale velmi frustrující, když to poslouchám v takovýhle jakoby až revizorský práci. Ale nedá se nic dělat. Je potřeba vydělávat penízky. Ale jako pocit mám takovej, že bych chtěl že bych něco hrozně jako dělal a vlastně mě paradoxně třeba napadají mě nějaký obrázky, který bych jsem chtěl třeba udělat v té práci nebo teď v tenhle moment a nějakou grafiku, nějaký nápady, lítají tam a zpět, je to zajímavý, chtěl bych něco stvárnit, ale v momentě, co člověk sedí
a nemůže nikam jít, ale vlastně prostorově se pohybuje po celý Praze, ale musí se potom ve finále vrátit zase na ten start, kde začal. Tak je to takový frustrující trošku. Je to takový frustrující. Ale pokračujeme v jízdě a vyjíždím teď na Václavské náměstí. Dropu na nohu, kámo. Hej, ale dneska jsou ty lidi nějaký pomatený, já jsem jel za nějakou ženskou, kámo, jsem se rozčiloval úplně, protože to byla pizda úplně v největším kámo, ona měla takovýho toho Nissana, ale toho pick-upa, který je dlouhý jak satanáš, snažila se někde zaparkovat, ale furt hledala písno, takže jela asi jako 5 km jako, a hrozně, na Masaryčku. Ale já tam jezdím, to je Bernská, no, já vím, ale ona je to uzavřená jenom v jednom směru, tam se staví plynovod novej, nebo co? Já vím, no, já jsem tam totiž hrozně zajel jako úplnej král, kámo, a fakt jsem se lek, že mě zrostnou dalšího pokuta lesa. Že jsi dostal pokutu? Abys ho pohájel. Ne, jsem se bál, že dostanu. Taková další, ty jsi dostal, kdy jsi dostal pokutu? Jebene, ale o tom vůbec nemluví, ty si fakt sedíš na těch uších. A já... Když jsem nedal přednost trošku. Ty jsi říkal, že nechceš už dostat zase pokutu. No, jo, teď říkám, že jak jsem nedal přednost jednou. Jo. Jo, policie. No, policie, no. A my tam neměli přednost. To je blbý. To je blbý, no. Ale oni to moc prožívali, ono by se reálně nic nestalo. A tak Adame, ty jsi taky prodal tu červenou, ale byl jsi v práci, tak tě nechali bejt. Jo, no já jsem to usmlouval prostě. No to jsi teda neusmlouval, ty jsi teda... Ty jsi teda kurva usmlouval, kámo. Ty byl... to bylo tvoje... To smlouvání je... Já jsem si toho nevšiml, pane policajt, vůbec jsem si to nevšiml, omlouvám se. To jsem řekl, já jsem zalhal. Ty jsi z toho všiml? Ty jsi z toho všiml. Já jsem projel schválně, pane, já jsem projel schválně, červenou. Já jsem barvou slepej do píče. Jako, já jsem z toho fakt nevšiml, já bych neprojel červenou na schvál. A oni to asi taky viděli, že... Ale ještě aby jo, vole. No, tak ty to děláš někdy, ne? Že jsi říkal, že jsi to projedeš na schvál, že si nechce brzdit, Kubo. Ne, to jsem říkal, že začnu dělat, jestli nepřestanou dělat to, že kámo, když jedu, tak budu... Když jedeš 130, tak ten semafor ti dá červenou, aby tě zpomalil, no. A já nejezdím 130, já tam jezdím 70. No, na ulice k Pazdérkám. Tam jezdím klidně 80, no to je problém. Ale vole co, a jako co, a co, jako, to tam nezajímá, tam jsou je 12:30 ráno, tam nikdo není, kámo, tak ať je ten zasrej ty vole ten, se nakonec pomaluje. Tak ať mě zatknou, tak ať mě zatknou, jestli chtějí. To nechci. Dostal ještě obuškem do zadku, ne? Je 12 a začínám být pěkně netrpělivý. Začínám být docela otrávený, v hlavě se mi děje, že jako kdyby tam byl vlak a chce už dojet tady tohleto vše a mít to všechno za sebou. Protože začíná být i vedro a vlastně moje myšlenky jsou, že se mi potějí nohy do prdele. Už začínám být trošku nasranej. Ještě pořád řídím centrum. A to je taky dosti nepříjemný. V hlavě mám myšlenky takový netrpělivosti, takový zakroucenosti, vykroucenosti, z křičení, brečení, že bych chtěl kopat jako malý dítě okolo sebe a poprosit prostě, ať mě prostě někdo přebalí, nebo jakoby ať mi dá tu peněžní záplatu jen tak. Ale no, prostě takový cítím se rozmazleně nespokojený. Protože mě začíná být vedro a mám hlad. Takže to je takhle, no. Teď mě už ani nic moc, jakoby, smysluplného nic moc v té hlavě nenapadá. Protože už to začíná být na hranici už jako už ten provoz začíná být hustější a vlastně celková ta hlava moje začíná být taková
nahuštěná a taková vypresovaná, že už by toho nechala jakoby dneska. Je to vole, no, že tak. Čus. Čau. Pauza na oběd. Pauza na oběd. Dám tu toho jídla, vole, zní šakámo, kdyby tě někdo píchal do prdele. Taky mi něco chybí. Píchání do prdele? Tak asi dám ještě cinko. Co je kurva, jsem se lekl, úplně nechci mlátit. Ne, vole. Nedávej to na 20. Ne, to je normální. To je vedro. Dej to na 18. Ne, kamo, já prosím tě, moje auto, moje pravidla. To není tvoje To není, auto. to je moje auto. Už se chováš jako ta ženská. A piču. Bože. Tohle, dej mi ještě kouda. Ne. Dej mi jednoho kouda, prosím. Ty jsi poslední dobou tak hrozně lakomej z nějakého důvodu, ale když to pro tebe dělám, všechno ti splním vždycky. Tak mi pošli peníze. Za kolik? No za ty piva. Za kolik to stálo? Tak Já jsem vypil 6 piv, takže 6krát, jo a ty skleničky tam máš, takže 6krát 6x16. 6x16. To je hrůza. Pašek si je tady, vole, úplně. Nějak se mračíš, vybledlej smích, už ve dveřích, s čelenkou z perel, svatozář ztrácíš, kolik se platí za vlážný. No tak, lásko, co chceš mi říct, máš už perly, možná i víc. Lásko, na co se dáš, svíčku zasíráš. Jsou 2 hodiny a už se blížím ke konci a teď už to jenom přečkat. Moje pocity jsou už takový velmi zvířecí a chci už prostě, aby to kurně všechno už končilo, ale zvlášť takovej pocit nějakého odličtění se v tomto automobilu. Už mě jenom napadá, co budu dělat potom. A ne, co teď dělám. Co dělám teď pořád se kroutí volantem. A už to ale ani nevnímám. Spíš už se nemůžu spíš dočkat, až skončím, až pojedu do garáže a budu moct jít někam projít, protože už je hezky a chci být volnej. Je zajímavý, že vlastně i když vlastně po té Praze toho najezdím strašně moc, tak to okolí vůbec neberu jako nějak prostě jako kdyby to okolí nebylo prostě. I když jedu vlastně centrem, jako je třeba teď jsem na Václavském náměstí, pouštím lidi a je zajímavý, že to pro mě není vůbec jako vůbec to není jako pocit, jako kdybych si sem měl třeba přijet MHDčkam a být tady jako sám za sebe. Je to takový, že projíždím jako něčím městem, cizím centrem, ke kterému nic moc necítím, když sedím v tom autě. Ne, že bych úplně cítil, i když jsem tady jako sám za sebe, ale
je to určitě jiný pocit, takový víc jako spojení mě samotného s tím centrem nebo městem. Tohleto, co pociťuju, je takový odproštění, takový nadhled, co mám v tom autě ještě plus s těma kamerama, plus tím, že jsem taková atrakce vlastně, jedna z atrakcí toho centra a je to takový vlastně, takový za mě prázdný, ale to je prostě tak, no. Pičo, je 4:00, konečně do prdele, jedu do garáže, už tam skoro budu, teď jsem čekal nejdýl v zasekaný, vymrdaný Praze, kde byli všichni nervózní a včetně mě, protože to je úplně posrání, ale jedem do garáže, yes I am, man everything, jak říká můj strejda, amazing places. Man, everything. Yes, I am. Kunda, ty vole. No, takže bomba. Takže uzavírám tento den tímto. Bojíš mě? Cože? To je tady? Jo, jsi to nevěděl ještě. Ještě ne.